Dámy a pánové, já vás krásně vítám u mého nového videa a dneska to bude recenze se speciálním hostem, mojí maminkou. Já vás zdravím. Letos v létě jsem bohužel neměla to štěstí, že by jsem se mohla podívat někam k moři, ale mamča byla v Bulharsku a protože nám natáčela plno videí z jejich dovolené, tak jsem se rozhodla, že toho využiju, udělám s ní takový rozhovor a přidám vám tady nějaké prostřihy. Protože recenze hotelu se vždycky hodí a já sama toho hrozně ráda využívám. Velká hudebnice, hračka. Takže ty jsi odjela v červenci do Bulharska úplně v té high season. Splnilo to tvoje očekávání? Já si myslím, že rozhodně splnilo, já jsem byla spokojená. Ale bacha, já jsem spokojená všude, kde je teplo a moře. To mám po tobě. Ale tentokrát to bylo bez chyby. Ten výběr hotelu nebo celkově i ta destinace, ještě jsem zapomněla říct, mamča letěla do Burgasu, že? Ano. A potom autobusem na Slunečné pobřeží. Jak to bylo daleko? 15 minut a zastavovali jsme třeba ve 3-4 hotelích, tak dobře, kdyby 20. To je fakt rychlovka. Letěla jsem z Ostravy, to jsem chtěla a musel to být první týden v červenci, což jsem si myslela, že vůbec nemůžeme zvládnout a nakonec všechno vyšlo. Takže tam byly i ty svátky a nemůžu říct, že by tam bylo milion lidí, bylo to tak akorát. No a Bulharsko, jakože většina z nás už zná, takže nemáme žádné přemrštěné očekávání. Takže člověk ví, do čeho jde a tím pádem nemusí být ani moc zklamaný. Víme, jak vypadá moře, jak jsou tam hotely jeden na druhý nastavěný. Je to prostě taková destinace. Ale tenhle ten hotel, který jsem mimochodem vybírala já a jela si z cestovní kanceláří Exim Tours, by měl být takový jeden z lepších hotelů tam na tom pobřeží a podle fotek si ještě pamatuju, že snad poslední takhle v tom zálivu, že už vedle vás tam nebyl žádný další hotel? Je to tak, pak byl záliv a pak byla vesnice. Nevím ten název zrovna. Není třeba. Ještě jsem neřekla to nejdůležitější, ale jak už jste se dočetli z názvu videa, hotel se jmenuje Sunny Beach Resort. Opravdu velký hotel, takže na každou stranu se nachodily kilometry, stovky metrů. My jsme bydleli úplně až na konci, takže jsme z toho měli radost, že máme nějaké kroky. To jsem přesně chtěla říct, to se vždycky vyplatí. Já nemám ráda, když si někdo stěžuje na to, když jede na takovou tu klasickou dovolenku plážovou, kdy jenom leží a užívá si all inclusive a vadí mu, když někam musí dojít prostě 100-200 metrů. Ale pak je spousta lidí, co nemůžou chodit, mají nateklé nohy, pro ně to není lepší v přízemí a hned blízko výtahu, protože opravdu to bylo obrovské a neustále jsme chodili a chodili a chodili. A když jsme neuměli odemknout pokoj tou kartičkou, tak jsme šli zpátky na recepci, nechali si nahrát novou kartu a znovu jsme chodili. A ještě jsem chtěla říct, promiň. Ne, já se tady pořád nadechuju. Mě zajímá, jak jsi domluvila, protože ty neumíš anglicky. Rukama, nohama. Domluvili jsme se rusky, rukama, nohama, ale ty jsi mě přerušila, když jsem chtěla říct po příjezdu, že jsme hledali číslo pokoje a najednou jsme zjistili, že jedna strana jsou liché čísla a druhá strana jsou sudá čísla. Takže podle čísel jsme šli prostě na jednu stranu a zjistili jsme, že vždycky chybí naše číslo. Takže tenkrát jsme nachodili v 2:30 ráno opravdu hodně kilometrů. To potěší, ale na druhou stranu mě překvapuje, že tam nebyl takový ten porter, co vám táhne ty kufry a vede vás na ten pokoj. Tak to byla hezká historka, protože my takhle v noci jsme, nikdo nás nikam neodprovodil, řekl nám číslo pokoje na skladanou, byl to nějaký brigádník. Aha. A my dojdeme k pokoji, nejdřív levá strana, sudy, my máme lichy, takže rychle zase na druhou stranu, než jsme to zjistili, unavení, úplně vyřízení, odemykáme pokoj a na pokoji už někdo bydlel a spal. Měl tam boty a i se tak jako chystali. Jo, chystali, jo. Tam byla tma, oni vlastně měli stejná karta. Tou kartou jsme si odemkli na obsazený pokoj. Takže celý to s kuframa jsme absolvovali zpátky. My jsme bydleli ve 3. patře, takže výtahem dolů, vysvětlovat mu v ruštině, co se stalo.
Jo, já už vím, přijeli i z Prahy a byl tam mladý klučina, který uměl krásně anglicky, tak on mu to teda řekl, co se nám stalo. Nějací lidi mi leží na pokoji. Ano, chlap se opotil, vytvořil novou kartu, řekl, vydržte 10 minut, pak nám vzal i kufry a otáhl nás na pokoj. Mezitím od radky mojí kolegyně urval ručku od kufru, ten už málem omdlel, ta ručka už měla dost, takže my jsme se smáli, ona věděla, že ta ručka odpadne, ale že zrovna jemu, to nechcete zažít. To jsou potom ty nejlepší vzpomínky z dovolené. A na to se pak nejraději vzpomíná. Teď už ti budu dávat otázky na určité oblasti a budu to teda prokládat těmi videí, které si natočila. Dopředu se vám omlouvám za kvalitu, je to prostě všechno točené na můj starý iPhone, ale určitě vám to dá alespoň maličkou představu o tom, jak to tam vypadalo, plus samozřejmě komentář k tomu. Měla bys tu klapku takhle dělat, to by mě bavilo. Klapka. Týdenní pobyt s all inclusive v tomto hotelu, už si nejsem úplně jistá, budu asi muset dohledat, jestli 4 hvězdičky měl. Byl to jeden z dražších hotelů, vím, že jsi strašně byla na mě naštvaná. Měl mraky hvězdiček, byl fakt super. Já jsem tam četla na těch webovkách od Exim Tours, že si můžeš koupit ještě úplně nějaký ultra super maxim all inclusive a vlastně můžeš pít nepřetržitě 24 hodin denně. Něco takového, ale to byste asi neměli, vy jste měli ten klasický. Měli jsme klasický, pili jsme nepřetržitě, takže v tom nebyl žádný velký rozdíl, jenom jeden, že uprostřed bazénu ty první řady, takhle tam měli jenom cedule, že to je pro ty ultra nevím co, že se přesto nesmí chodit. Já jsem přes ně přešla, oni to měli jako VIP zónu, ale jenom prostě oddělenou dvěma cedulkama, úplně k ničemu, škoda vyhozených peněz, jestli mají šampus na pokoji, tak jediný bonus. No, ještě jídlo měli stejné, všechno měli stejné, oni chodili do stejné restaurace. Třeba ve 3 hodiny ráno, když si chceš jít dát na bar, tak prý můžeš. To můžu i já. Ne, ve 3 ráno ne, to by končilo all inclusive o půlnoci. Ještě, že v noci spím. to si vůbec nestihla ozkoušet tím, že v noci spíš. Ano. Takže asi by si nedoporučila si tohleto připlácet. Naprosto zbytečný. Mm. My jsme měli všechno, co jsme potřebovali. Ještě dodám, tak pro představu, nebylo to úplně last minute. My jsme to kupovali asi měsíc dopředu cca. V hlavní sezóně začátek července a dvoulůžkový pokoj vyšel na 25 tisíc, myslím. I s pojištěním. A mamča tam teda jela se svojí kamarádkou na takovou dámskou jízdu. Fakt drahý. Hmm. Před 3 lety jsme tam byli za 13, ale úplně jiný typ hotelu. Ano, a nebyli jste ani hned u pláže, že jste vlastně museli neměli jsme pláž, ano. Máš 2 věty, ale já mám skvělé otázky. Já chci mluvit o bazénech a o stromech a o moři. Budeš mluvit o všem, neboj. Tak maminko, jak se ti líbil pokoj? Pokoj byl krásný, velký, prostorný, moderní a 100% čistý. Takže po rekonstrukci jsou ty pokoje i hotel. Fakt krásný, luxusní pokoj. Není tam nic, 10 bodů. A měli jste balkon? Měli jsme balkonek, na tom jsme strávili všechny večery. A všechny ty pokoje mají balkony, nebo jste si připláceli extra za to, abyste ho měli? Myslím si, že všechny pokoje mají balkony a že na druhou stranu mimo vlastně areál, jak kdyby do silnice ty pokoje nejsou vůbec, takže tam jsou chodby. Aha. Ale myslím si, že to takhle bylo. Že většina pokojů ten balkon má. Jo. To se dá samozřejmě dohledat. A minibar na pokoji byl? Na pokoji byla lednička, nealko, kola, fanta, pivo, voda. Tak aspoň, že pivo. My jsme v Egyptě měli jenom vodu. A doplňovali to každý den. Plus kávy a konvička, kterou si uvaříte, kafe. To je můj bonus. Já nechci 150 km 3 poschodí pro kávu a jít s tím zpátky. Mezitím to mám studený. Horká káva, piju na balkoně, krásný. Hned po probuzení musí přijít první káva a potom druhá káva až na snídaní. To je základ každé dobré dovolené. Já myslím, každé dobré domácnosti. To taky. To taky, no. Tak tady je velký vestibul.
Vypadá to jak ohromné nákupní centrum. To je mazec. A tady jsou hlavní schody. A tady tou druhou uličkou je vstup do kuchyně. I několik bazénů. Já jsem to vybírala kvůli tomu, že jsem tam viděla Infinity bazén a prostě já mám ráda tyhle ty fancy věci a chtěla jsem to mamce dopřát, ale říkala, že trošku zklamání, že jí to nepřipadalo úplně jako insta friendly na to, aby se tam fotila v Infinity poolu. Jinak ty bazény, lehátka, slunečníky, bylo tam všeho dostatek nebo byly tam klasičtí zabírači lehátek? Rozhodně, já se teda nefotím u žádného bazénu, ale bazény byly krásné. Lehátek bylo vždycky dost všude, to mě překvapilo. Nikdo nezabíral lehátka. Kamkoliv jste přišli, všude bylo volné místo, teda musíte jít včas a ne pak jako odpoledne. A přitom hrozně moc lidí, ne, v tom hotelu, že snad ani nemohli tam být lehátka pro celou tu kapacitu. Hotel byl obrovský, já nevím, kolik může tam být lidí. Nemyslím si, že teda byl 100% obsazený tím pádem. Mm-hmm. My jsme vždycky lehátka měli. A nejkrásnější na našem hotelu je ta zeleň mezi bazény, protože když jsem procházela městem a dívala se na ostatní hotely, málo který měl tolik zeleně, protože Bulharsko je proslulé, že jsou jeden hotel vedle druhého a ten bazén je uprostřed prostě domů. Yeah. Takže výhled na jeden strom nebo na jeden hezký keř je naprosto normální. Takže zeleň úžasná a fakt se osvědčí. Zahrady okolo bazénu jste měli nebo? Zahrady, velké vzrostlé stromy. Kdysi sanatorium a byl obrovské takové jako tlusté zdi, bylo tam jako i krásně chladno, byl to moc hezký dům. I jako sanatorium by se mně to líbilo. Ještě k těm bazénům předpokládám, že tam byl asi nějaký dětský bazén a zajímalo by mě, jak moc ten hotel je rodinný a uspůsobený pro děti, protože třeba co já sama preferuju je hotel bez dětí. My když jsme jeli do Bulharska, tak jsme si vybrali s Milanem takový party hotel, který byl pouze pro dospělé a to je něco, co já preferuju. Mimochodem ten hotel, kde jsme byli, bych mu dala asi třeba 7 bodů z 10, na Bulharsko fakt super, jenom si teďka nevybavím ten název, tak vám to tady někde dopíšu, dohledám. Tak v našem hotelu bylo docela dost dětí, tím, že byl obrovský, mě to nikterak nerušilo a já
Dětský bazén byl úplně na druhé straně, my jsme chodili k plavacímu bazénu. Plaveckému. Plaveckému, nebo takovému klasickému, obdélníkovému. Tam opravdu bylo málo lidí. Navíc jsme tam chodili až odpoledne, až ve 4 hodiny. Ještě chci říct, že tam bylo i cvičení, ranní protahování. Animační program celkově. Odpolední nějaký stepy. Jo, hry a tak. Mělo to trošku chybičku, že tam měli obrovskou ceduli a vůbec tam nic nepsali, že ráno tolik a tolik cvičení. Aha. To jenom jsme tam přišli. Mladá slečna moc neumí rusky, takže se špatně domluvat. Mladá slečna přecvičuje a moc neumí cvičit. Umí cvičit, byla moc šikovná a pak už se k nám i hlásila. Je to hezké, protože si už tě pamatuje a byli jsme tam asi 4x. Na naší straně děti moc nebyly, rodiče chodili na bazény na druhou stranu s dětmi, kde byl tobogán. A vlastně já to ani jsem nad tím moc nepřemýšlela, ale byly tam i malinkatý děti, kočárky. Na té straně bylo daleko víc lidí s dětma a my jsme to nevyhledávali. Ale nerušilo vás to zároveň? No pokud můžeš odejít na druhou stranu, tak tě to vůbec neruší. Like a drug, I am hooked on you. Sweeter than summer wine, baby, just hold me tight. Like a drug, I am hooked on you. And that makes me say, oh man, you make it feel like paradise. God damn, I think I'm gonna lose my mind. Oh man, you make it feel like paradise. Paradise. I'm taking a mental picture in my mind just to keep this moment till the end of time. Trošku té kontroverze, co vím od tebe z vyprávění. Maličko ti vadilo, že spíš než ze strany organizace nebo z toho hotelu se lidé chovali trošku jako čuňata, rozlívali drinky do bazénu, protože vy jste v bazénu měli takový ten bar, jak jsou ty sedátka ve vodě. To si byla zklamaná. Nebyla jsem zklamaná, já jsem byla v šoku. Ale musíme dát aj něco negativního zase, jako ty to teďka podáváš, nejlepší dovolené na světě. Všichni pojedou do Bulharska, ale tak... Lidi se chovají různě, ale to už očekáváme. Já neočekávám, že jsou všichni inteligentní, slušní a milí. Prostě ano, bazénový bar obnáší to, že sedíte ve vodě a máte takový bazénový stoleček. Tam bylo dost lidí, když tam přišly malé děti, tak oni je jako odkázali, aby šli jinam, což bylo fajn, protože nechcete, aby vám přes ty drinky skákali. Drinky se dávaly do plastových kelímků, které když zafoukal větříček, tak se... Jednorázových? Ano, myslíš, že se dá použít plastový kelímek několikrát? Ano, jsou takový ty umývací, takový... No, tak to je velké mínus, za mě palec dolů. Já v těch lepších hotelech už aj namíchané nápoje, na soft drinky, nikde nebyly jednorázové plasty. Až v Egyptě. Já jsem se nadechla, nenechala mě to doříct. Když zafoukal vítr, drink se rozlil, nebo když jste si odskočila na záchod, tak prostě všechny ty sladké koktejly různých barev, modrá, růžová, zelená, bílá. A zažila jsem... I seděli vedle nás a rozlili tam tu tříšť s nějakým alkoholem a chlap to takhle jenom zametl do vody.
Takže jsem zjistila, že tento bazén se jmenuje koktejlová voda. Pro ožralce. Alkoholická, sladká, vůbec nemyslím si, že bude zdravá. Navíc může způsobovat různé infekce z alkoholu. Kolikrát v životě se koupete ve vodce rumu s vodní barevnou tříští? Takže jsem se na něj škaredě podívala, bylo mu to úplně jedno. Ale ty říkáš, tebe to nepřekvapí? Mě to vždycky naštve. Trigger, úplně. Nesnáším tohleto chování. Naštěstí tyto drinky nevydržíte pít dlouho. První dva dny jste nadšení, chcete vyzkoušet celý nápojový lístek různých barev. Třetí den vás pálí žáha, takže už vás to vůbec neláká. Vyzkoušíte samotné proseko, které je ze zašpuntované láhve. To je dobrý. Mě už palila žáha po všem. Takže alkohol... Žádná velká slava, nečekejte značkový alkohol a píte radši pivo a prosecco. Já si myslím, že byl značkový. Proč by neměl být značkový, když byl z láhve? No. Ale oni tam dávají takové ty sladké věci, jakože kokosová šťávička, modrá šťávička. Mami, věř mi, že i v Egyptě a v Tunisu ten alkohol nám nalívali z lahve. Nenalívali nám ho ze sudu. Oni ho tam přelijou normálně krabičák do lahve, abych si myslela, že je to super víno. Už nikdy nepojedu na dovolenou. Je prostě rozdíl, jestli je to jejich lokální alkohol, nějaké výroby, dejme tomu, v Česku si můžeš představit třeba Božkov vodka nebo Tuzemák, ale samozřejmě dá se koupit i dobrý kvalitní rum anebo třeba dobrá kvalitní značková vodka. Takže... Bacha, já si myslím, že Božkov bude dobrý rum a je náš. No když už jsme teda tímto naťukli to pití, tak nějak rovnou navážeme na to jídlo, aby jsme to měli šup šup. Takže v rámci All Inclusive, snídaně, obědy, večeře, potom jestli tam byly k dispozici nějaké svačiny. Mě zajímá, jestli byl dostatek čerstvého ovoce, salátu, zeleniny. Taky jestli by se tam najedli vegetariáni či vegani. No, jdeme na to. Začneme snídaní. Já jsem chtěla říct úplně něco jiného. Tak dobře, nechám to na tobě, freestyle. Já jsem chtěla všude chodit bosky, takhle jsem to aplikovala asi 3 dny. To se vždycky k jídlu hodí. Pak jsem zjistila, že u bazénu rozbité skleničky, někdo fakt je nepořádný, večer jde pít, tam kam nemá, sklo se tam nenosí a všude byly střepy, tak já už jsem se pak bála jít bosky a to samé i k moři. Už jsem byla opatrná a vděčila jsem... za to, že jsem si nepořezala nohu. Mm-hmm. Takže zpátky k jídlu. Jídlo, jídlo, jídlo. Takže snídaně a celkově jídlo inkluziv bylo výborné. Nají se tam každý, vybere si, když si vybere a nepřejídá se a nechce ochutnat od každého. Takže byly i maso, bez mase, saláty, ovoce, zmrzliny, sladké, slané mořské pečivo. Mořské plody tam asi byly, já jsem je nehledala. A nějaké ty snacky, svačiny, něco, co třeba bylo otevřené v mezidobí snídaně a obědu, obědu a večeří. Protože na to mě se třeba někdo ptal v komentářích, ale já na ty svačiny moc nechodím. Mně stačí snídaně, oběd, večeře. Jenom jestli si z toho všimla, že tam něco takového mají. Ne, jenom všimla. Já chodím všude, všechno ochutnám. Takže ano, mají. Jeden takový bar byl u moře, druhý byl u bazénu. Tak to je v mojem baru, ať to vidíte, jak je to hezký. V rámci možnosti tady hotel. Takzvaná hamburgárna, čistovinárna a pizzárna. Vezmeme si na plážu jednu broskvičku a odcházíme ke sluní. Pa! Problém je, že čepujou pouze pivo, žádný alkohol a všechny ty limonády, Fanta, Cola, Sprite, voda a k obědu bylo víno. No, no, to jsem chtěla říct, že tam bylo víno. Víno nebylo moc dobré. Růžové, bílé, červené, fakt velký výběr. Než to všechno vyzkoušíte, jedete domů. No,
Tak to asi bude stačit. A na svačinky tam byly teda stále stejné, byly tam melouny, nějaké ovoce, hroznové víno. To je super, já jsem čekala nějaké jako burgery a hot dogy, tak to... K těm dojdu. Ne, ale pokud mají ovoce, já jsem spokojená. Pak tam byly burgery. A hot dogy a hranolky. Bacha, moc ten rozdíl neberu, ale prostě mleté maso kolečko, bulku si sama naplníte, dáte si tam i zeleninový salátek, okurku, rejče, plácnete tam to maso, pardon. A tatárku, takže se to jmenuje burger, urob si sám. Přesně tak, ale můžeš k tomu si dát jenom maso a hranolky, což tam taky, nemusíš to vkládat do housky. Mm-hmm. A byly tam i těstoviny, takové pro děti, jako rajčatová omáčka, špagety. Ketchup asi. Ano. A jednou jsem si dala, fakt asi jsem měla hlad, zapečené těstoviny byly výborné. To já bych jedla furt. Já jsem aj dostala strašný hejt za to, že jsem v Egyptě jedla těstoviny. Ale já to mám prostě ráda, mě se s tím doma nechce štvat. Řekla bych, že se odbívám, že si dělám rychlovky, saláty, vajíčka a tak. A právě něco jako zapečené těstoviny, tak buď to uvařím, a ještě to strkat jako do trouby. Je to přesně něco, co já si ráda dávám na své dovolené. Spíš bych řekla, že je to koncipované pro ty děti dnešní doby, co jedí hranolky, burgery a těstoviny. My se nacpeme melounem, pak si dáme salát, zapijeme pivem a tři druhy zmrzliny. Víno ne. Myslím, že to bylo dost vyčerpávající. K jídlu a k drinkům máme všechno. Víme taky o bazéně, o pokoji a můžeme se konečně přesunout na to, co je nejdůležitější, a to je moře, pláž, lehátka a všechno to okolo. Já se musím vrátit ke snídaním. Zjistila jsem ke konci, že mají úžasné lívance. Já nemám ráda nutelu, jednou jsem ji ochutnala, už nikdy nechcete nic jiného. Výborná oříšková nutella každé ráno na snídaní. Myslíš, že domácí, že to nebyla klasická kupovna? Nevím, možná je to tím, že nutelu nejím a najednou mi zachutnala. To znám. Vrátila jsem se domů kilo a půl navrch, tak nevím, jestli to bylo těma snídaněma nebo vším možným. Málo pohybu. Chodila jsi běhat? Ne, my jsme chodili na pokoj. Ale byla jsi běhat, dá se tam běhat? Byla jsem běhat dvakrát, protože ze začátku jsem nemohla spát, když nejsem vyspaná, špatně se mi běhá. Spánek je na prvním místě. Když už jste dobře vyspaní, můžete jít aj běhat. Běžela jsem až k ruskému kolu 6 kilometrů. Hurá, mám čaj nejlepší, vemte si z ní příklad. Já většinou na své dovolené dělám prd. A posilovna tam byla k dispozici? Ne, že bys tam lezla, jo, jenom tak pro naše sledující. Byl tam vnitřní bazén a posilovně jsem nedošla. To nikoho nezajímá. Ale vrátíme se ke slunečníkům. Moře a pláž. Už doma jsme zjistili, když jsme si dali kameru na náš hotel, že tam není žádná pláž. Je pravda, že já jsem si pouštěla YouTube videa a snažila jsem se najít jakože Sunny Beach Resort beach nebo pláž nebo cokoliv a všichni pořád ukazovali ten hotel, procházeli tím areálem a říkám mamce, tam vůbec neukazují pořádně pláž, tak jsem se zpátky dívala na ten Exim Tours, kde zase naopak psali, že lehátka a slunečníky na pláži, pokud jsou volná, tak jsou k dispozici. No a trošku jsem z toho byla nervózní. My jsme si potom spolu mysleli, že tam je takový příliv, že vlastně celou tu hotelovou pláž zalije to moře a nemáš si kam dát ty slunečníky. Ale nakonec si byla příjemně překvapená, ne? Celá pláž před hotelem byla opravdu jako 2 metry. Takže 2 metry písku, voda, tam nebyla žádná pláž. Až když přišla delegátka, tak nám řekla, že existují slunečníky i lehátka pro náš hotel, ale že si k němu musíme dojít a ona to tak vysloveně řekla, to si najdete. Takže se to jmenuje u našeho hotelu žádná pláž, pak byla veřejná pláž, pak byly slunečníky pro další hotel, který to měl přímo před sebou. Takže tedy takhle jakoby po té pláži dál podél toho moře a hledáš svý slunečníky. Nejdu podél moře, protože tam je cestička kolem bazénu jako chodník. Jo. Takže ještě jeden hotel ho měl přímo před sebou a my jsme byli až za ním, takže jsme pak našli naše slunečníky.
A měli jsme i tento bufet, který tam byl vystavěný jakoby přímo k našim slunečníkům. To super. Toalety, sprcha, převlíkárna. Zázemí. Mhm. Všechno jako bylo super, ale bylo to trošku dál. 5 minut daleko? Cesty. Ježíš Maria, tak to je super, 5 minut. Ale není to, že slezeš před hotel, když řeknou před hotelem pláž, není před hotelem a mm-hmm. kdyby nepřišla delegátka, ani nás nenapadne si číst cedulky, komu patří toto lehátko. To je pravda, no. A děkujeme za moc důležité info, ale za mě projít se 5 minut po pláži, žádný velký problém. Tam přišli třeba v 10 po snídani, tak bylo mraky volných lehátek. Já myslím mraky lidí, ne. Tak to je super. Vybrali jsme si spíše blíže k baru. Než v první řadě. V první řadě jsou matky s dětmi, ty ať si tam koupou malé děti a hlídají si je. Mm-hmm. Pár Čechů bylo, co řvou na svoje dítě přes celou pláž, aby to všichni slyšeli, to já nepotřebuju. Mm-hmm. Hlídám si své dítě, běžím si za ním, ne, že ho nechám utíct kilometr a pak na něj volám, pozor, jede auto. A bylo tam hodně Čechů? Tak doufám, že tam nejelo auto na pláži. Ne, ale za pláží je cesta, že jo? Rozhodně nebylo tam hodně Čechů. Ne, já jsem čekala 90% klientely. Češi vybírají levnější hotely na Bulharsko. Ale negeneralizuj. Ne, je to pravda. Jako většinou, když se někdo utratit, dejme tomu 25 tisíc na ten týden, tak jede třeba Řecko, Španělsko, něco. Já vám povím tajemství. Já jsem chtěla jet do Řecka. Já Řecko miluju, miluju všechno, co je jídlo, moře, Řecko. Prostě řeckou mentalitu. My jsme se zasnoubili v Řecku. No právě, já mám fakt ráda Řecko. Beatka mi řekla, že za ty peníze žádné Řecko neexistuje, takže jako, můj budget byl 25 tisíc. Ne, jako existuje, ale zase znám ty tvoje standardy. Že nechtěla si jet jenom tak se snídaní, chtěla si all inclusive, chtěla si hezký, opravený, čistý pokoj blízko pláže. Ano, jestli jste viděli moje videa z Čerby, můžete se podívat, já jsem byla velice spokojená, měli jsme vlastní bazén, swim-up pokoj, to znamená, že vlastně přímo z terasy jsme mohli do bazénu. Ta Čerba má i své negativní stránky, ale za mě to byl jeden z lepších hotelů. A já k tomu něco chci dodat. No já vlastně chci říct, co jsi mi na konci řekla. Že nedobré, tam by jsem se už nevrátila. Na Džerbě je super všechno, když chcete na konci září někam jít, ještě kde je teplo, ale moře se mi nelíbilo. Myslím si, že Bulharsko bylo lepší než Džerba. Mm-hmm. I ohledně vybavení pokoju, i prostě celkově. I jídlo asi. Jídlo bylo dost podobné. Jo, jo. A krásné, lepší moře.
Mm-hmm. Ale chci vám říct, že při prvním plavání v moři si říkám, proč mám takový gel mezi prstama, co mi to tam jako je. A pak jsem se podívala a takovéhle malé medůzky, úplně průsvitné, takže vy je takhle hrábnete. A požáhajte? Ne, vůbec nás nepopálili. Jenom trošku máš divný pocit, že plaveš v gelovité vodě, prostě je to příroda. Jako je jich tam tolik, jo, že máš ten pocit, že v tom plaveš. Jo, vždycky, když zaberu, něco se mi tam prostě dostalo mezi prsty. Na konci je mi to úplně jedno. Škoda, že jsi neměla GoPro kameru, abys mi to natočila, jak tam plavali. Co to je Go? To kamera někam jde? To je taková ta do vody. Já jsem kameru vůbec nemám v oblibě a nechci se natáčet, já mám co dělat se svýma malýma medůzkama. Prostě tam byly, ale byly tam krásné mušle. Moje kamarádka tam nacházela obrovské krásné mušle. Fakt měla velkou radost, protože známí, co byli v Nesebru, neměli žádné mušličky. Já jsem jenom chtěla dodat, abych to tak nějak jako uzavřela, že podle mě na Džerbu jsme fakt jeli do lepšího hotelu, měli jsme krásný, dražší pokoj a řekla si mi, že to nebylo nic moc a že by se nevrátila, takže pro mě bylo opravdu těžké v tomhletom budžetu ti najít Řecko, které by splňovalo prostě ty tvé podmínky. Proto jsme volili dražší Bulharsko a jak říkáš, nebylo tam moc Čechů a pokoj byl vybaven, skvěle, všechno služili. Já bych se spokojila i s menším Bulharskem, ne Bulharskem, Řeckem, jakože... Se snídaní pouze? Ne, jídlo potřebuju, ale horší hotel. I hotel, který není přímo na pláži, umím dojít i 200 metrů, někdy i 300 metrů, když je nejhůř i půl kilometru, dojdu pěšky. Hlavně být u moře. Ano, a zažít to Řecko. Budu to mít v plánu, ale chtěla jsem říct, že... Já dávám na seznam Mykonos. Počkej, brž mi myšlenku. Kdyby si mi na začátku října řekla, můžeme letět jenom na Džerbu, letíš hned. Letím i na Džerbu. A i za ty prachy, je to úplně jedno. Dejte nám trochu slunka. No, čím chci říct, dneska je neděle, venku je 27 stupňů. A jak můžete vidět, my už jdeme vyrazit na naše rožnovské koupalisko. Takže to tady asi nemůžeme dál protahovat. Vzpomeneš si ještě na něco, co by si chtěla k tomuto hotelu dodat třeba... k animačnímu programu, nebo jak se chovali zaměstnanci, jaká byla delegátka, jestli si vzpomeneš na nějaký bod důležitý vypíchnout. Delegátka byla super, viděla jsem ji jednou. Všechny pomocné síly, uklízečky, mladé slečny v kostýmkách byly jako super. Animační program jsme sledovali z balkónu, protože už jsme byli tak unavený z cesty po hotelu, že už jsme dolů nechtěli absolvovat tuto cestu. A i to slunko unavuje. Mně... nedalo se dělat nic jiného, než poslouchat dětský animační program, který vidím přímo z balkónu, ale bylo to super, písničky, všechno. Mně se líbily i tatínkové, jak tancujou s malýma dětma. Dneska je prostě ta doba úplně jinde. On uměl celou sestavičku, já jsem mu fandila. To by mě tež bavilo, natočilas? Ne. Škoda. Natočila jsem nad naším hotelem. Jedno slunko, druhý západ, mraky, prostě tisíc obrázků z našeho výhledu. To určitě. Jinak večerní program, toho jsem se nikdy nedočkala, protože já bych šla i tancovat na diskoteku, která tam nebyla, ale byly tam nějaký... Nebyla? Ne, nějaký podivný soutěže, že ti pustí hudbu a máš to... Bingo. Něco takového. To jsem sledovala z balkonu asi 6 dní, nikdy jsem neuhodla správného interpreta, takže mi nestalo dolů za to jít dolů, ale jednou jsme tam byli a byl tam nějaký houslista. Hezky. Takže se tam dalo sedět, pít ty drinky, z kterých mě už pálí žáha a dokonce mi byla i zima. V červenci. Jízdu vláčkem jsme absolvovali, jinak v Bulharsku je všechno pořád stejný, stánky, nevím co, zmrzliny. Do toho Nesebaru je to tak 7 kilometrů od toho posledního, nebo ještě díl? Řekla bych tak 8. Když jsme bydleli naposledy 6, došli jsme to pěšky. Jo. Tentokrát moje kamarádka už tam taky byla a nechtěla. Jeden den bylo pod mrakem, to by se dalo,
Já bych to absolvovala, kdyby bylo s kým. Sama tam nepolezu. Já jsem tam běhala cca tak asi necelý 4 km tam a zpátky. Takže tady by to bylo 8 a 8, to už jako je mazec. No. Byli jsme opravdu na konci, ale nelákalo mě nic, že bych si něco koupila a ceny byly takové, jak u nás, takže žádné levné Bulharsko, nebo mě to aspoň nepřipadá. A kupovat si na podobeninu trička Adidas mě taky neláká. A už samo o sobě vlastně dáš tu investici do toho, aby si dopřála ten lepší hotel, tu službu a tu kvalitu té dovolené, takže jako nakupovat nějaké cetky mě přijde. Do dnešní době stojí moc o suvenýry. Jako babičce vozím magnety, jo? Suvenýry já zásadně nevozím, to vozí jenom Beátka, ona se umí postarat o všechny. Výborné je růžový olej z Bulharska, jenom růžový olej, růžový krém, růžový éterický olej. To jsem v šoku. Protože to tam pěstujou. Já nevozím suvenýry. Magnetky a no, různé dobře. Věci, magnetky. Pohlednice, jo. Nebo ručník třeba pro mě. Já ráda si kupuju pohlednice, pokud jsou hezké, a magnetky kupuju babičkám a teď někdy naposledy. Tak já už jsem babička. Mamka, že taky babička. Ne, ale občas, jako když jsou hezké, tak jich koupím víc. Asi jo, asi kupuju magnetky, ale ne takové ty úplně. Já mám ráda nákupy na tržnici, kdy to vyrábějí místní lidé. Takže z Bulharska růžový olej, z Chorvatska levanduly, to je přece jasný. Já nejvíc nakupuju v Řecku. Olivový olej, koření na produkty na jídlo, a všechno prostě v Řecku, to je mé nejoblíbenější kuchyně, kupuju si domů i fetu, kupuju si sýr na saganaki, aby jsem si udělala, což je ještě lepší než klasický český smažák. My tady pořád odbočujeme do Řecka, ale myslím, že už jsme řekli všechno, co jsme potřebovali. Prostě Bulharsko je Bulharsko, víme, co od něj očekávat. Má svoje benefity, letíte hodinu a půl, blízko, my letíme z Ostravy, žádná cesta do Prahy, zpátky, další výdaje, peníze, jak se dostat. Je to fakt rychlé, je to za pár hodin. Ano, nechci strávit 6 hodin v letadle. A pak 15 minut tím autobusem do hotelu, taky fantastický. A pak ještě při zpáteční cestě ty děti řvou v letadle, oni pláčou celé jako hodinu a půl, fakt náročné. Jo, to nám taky Cape Verde asi 7 hodin proplakali, fakt to bylo hodně nepříjemný. I když mám soucit se všema maminkama a tak, tak někdy asi netřeba brát roční dítě na 9-hodinový let. My jsme s tebou cestovali autobusem, byla si 4 letá a kdykoliv jsme zastavili uprostřed noci na zastávku na toalety, naše malá Beátka řvala, já chci spát, nebuďte mě. Já fakt ráda spím, já potřebuji mít svůj spánkový režim. Vřeštěla na celý autobus. No a co, tak tam nemají ti lidi být a otravovat mě v noci. Vytáhli jsme tě, vyčůrat a byl klid. Ale stejně na to ráda vzpomínám tyhle ty dovolenky, co jsme jezdili od malička. Já jsem byla asi ve 4 poprvé v Itálii. Ano, poprvé ve 4 leté dítě, Itálie, zmrzliny, dětské bazeny. Dneska ta Itálie je dost předražená. Dejte nám vědět, jestli ještě jezdíte do Itálie. A nebo jestli taky jezdíte do Bulharska, třeba na Řecko nebo Džerbu, kterou jsme tady zmiňovali. Jaká je vaše oblíbená destinace a který konkrétní hotel byste nám doporučili, protože my milujeme léto, cestování a prostě jsme plážové povalečky od přírody. Takže nám určitě napište dolů do komentářů, aspoň získáme nějaké nové tipy. No a já vám povím tajemství. My jsme si oblíbili Polsko a teď přijde na řadu Polské moře. Mm.
No nepřijde ještě na řadu. A polské beskydy a všechno v Polsku, je to blízko. Milujeme Polsko. A to ještě Polsko ani neví, že ho milujeme. Ano. Ale tak mám tam už pár svých Poláků, kteří mě začali sledovat, nebo... Zdravím Poláky do Krakova, ahoj! Takže oni jsou z Krakova, ale sledují moje videa a rozumí česky, takže vás krásně zdravíme. Ale zdravíme i vás všechny ostatní a moc děkujeme, že jste se dodívali až do konce videa, protože byl to takový zase dívčí kroužek, hodně nepřipravené, neskriptované video. Snad vás to teda bavilo a dozvěděli jste se to, co jste potřebovali. Pokud byste měli nějaké další otázky, můžete se nás doptat dole v komentářích a my moc děkujeme za zhlédnutí, mějte se krásně. Ahoj! A uvidíme se u dalšího videa. Pa, pa. Díky, mami.